Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u nové série, konkrétně u Borderlands 2. A já jsem dával anketu, za koho bych měl hrát tady v Borderlands 2. Tady máme klasiku čtveřici základních postav, pak tady máme, já ji budu říkat Gage, nevím jak se přesně čte, to je mechromancerka. A pak tady máme Craiga, což je psycho a... Na něj není čeština, on není přeložený. Ale já jsem se rozhodl, že za něj budu stejně hrát. Takže my si vezmeme Craiga. A já ho nechám asi v základu, já jsem koukal, že může mít jakoby různý jiný věci. Tady třeba tuhle hlavu nebo tohleto. Ale mně se líbí ta základní kůži, to asi taky necháme základní, protože tady jsou jenom barvy. V podstatě kůže se nemění, jsou tady jen barvy těch kusů v oblečení, co on vlastně na sobě má, takže necháme základ. Jméno necháme Craig, protože... Nebo Craig. A nechám to, protože stejně online hrát nebudu. Takže my potvrdíme postavu a půjdeme hrát. Ještě než se do toho vrhneme, tak v popisku videa bude launch trailer, vlastně jak se jede tím vlakem a tak. Já jsem to tady nedal, protože je tam hudba, která obsahuje autorský práva a mě by to akorát jsem házel copyrighty, takže to jsem... Netočil to, že budete mít odkaz, kdybyste se na to chtěli podívat, tak bude odkaz v popisku videa na oficiální trailer. A dám tam ještě ofiko trailer jako odkaz taky na Craiga, protože on má vlastně rozdvojenou osobnost a v tom traileru se to krásně, je to tam krásně vidět a ten trailer se mi strašně líbí. To je taky důvod, proč za něj chci hrát. No a já to nebudu zdržovat, jdem na to. Jenom bezkratce, jeli jsme ve vlaku, který se vysekal a... Stane se právě tohle. Wait a minute. You're not dead. Yes. Now I can get off this glacier. Claptrap, your metaphorical ship has finally come in. Allow me to introduce myself. I am a CL4P TP steward bot, but my friends call me Claptrap. Or they would, if any of them were still alive, or had existed in the first place. Oh, I've got something for you. Here, take this echo communicator that I totally didn't from one of these corpses. It comes with a class 12 heads-up display, complete with a mini-map. Now, come, friend, let's get you inside. Fine, takže prvním úkolem je... tady následovat tohoto Claptrapa. Tak, on tady žvaní, nepřestane kecat a ještě bych tady měl mít jeden rozhovor, který by měl být hned, jak ten jantar přestane žvanit. To je přesně ono. Má trošku jinou animaci, ale je to ta holka z jedničky, ona to je v podstatě nějaká umělá inteligence tady na Pantoře. Pandoře. Tak. A jelikož mám ty dvě DLCčka, víc jich nemám, tak jste mohli vidět, že jsem odkliknul jednu věc. A to je klíč, který jsme dostali a ten klíč je od jedné truhly někde kdesi, kde ještě vůbec nevím vlastně, kde to je. Tady se můžeme kouknout na trosky vlaku. Když si kouknete na ten trailer, tak uvidíte, jak se to stalo. Ale tady my nic nenajdeme. Každopádně díky tomu DLCčku, myslím, že to je ta mechromancerka, tak jsme do začátku získali tři zbraně. Tady to AKčko a nějakou, to není přímo AKčko, a nějaký SMGčko. Plus ještě jedna věc, kterou já budu používat, tady mi to ještě píše o těchto těch věcech, že jsem v Premier Clubu, ale to stačí, když si koupíte ty dvě DLCčka, jste tam taky. Ale co budu používat, je tato sniperka, kterou si dám místo toho SMGčka. A já se tady s Craigem budu snažit hrát jakoby s těžkýma zbraněma. Jo, takže těžký kulomety, raketomety, no tyhle ty kulomety budou jako moje nejlehčí, žádná příruční pistol, nic takovýho. A ještě jsme díky tomu těm DLCčkům dostali tohleto relikvie vyhledávače Voltu. Vypadávají vzácnější kořisti, plus 5%, zvyšují šanci, že nepřátelé odhodí vzácnější lup, super. Do začátku bomba, je to trošku unfair, ale když nám to takhle pěkně dali, tak proč ne, že jo. A další věc je tohleto, tohle je vlastně to, co není přeložený, tak to je vlastně Skillstrom, vlastně Kriega. Tak ten je nepřeložený, ale tam de facto
není co překládat, protože nějaký ty základy to si tak nějak dokážeme přeložit. A já stejně asi pojedu tady Mány, tuhle tu prostřední. Protože, no, tady to je na střelný zbraně, že nějaký... Nás by mohlo zajímat vlastně jenom to, co je tady dole vlastně. Jo, Max Iceper Stack, Max Blada Stack, jo, něco takového. On to vlastně, nahoře to píše nějaký detaily a dole to píše vlastně, co to vlastně dělá, no. Takže já pojedu stejně asi tenhle ten strom, protože tohle je dobrý. A primárně pojedu tohle, do ničeho jiného zatím dávat nebudu. A možná později. Každopádně tady ten perk, což je Craigova schopnost, Rampage, prostě mlátí sekerou, můžu ji potom házet a díky tomu i tady dole to je, vidíte, vlevo dole, jo, meal damage 500% a trvá to 2 minuty, než se to nabije, takhle, a když někoho zabiju v tom Rampage, tak mi to i obnoví zdraví. Hele, já jsem to zkoušel, když jsem to testoval, ten Borderlands, abych měl nastavený zvuk, tak tuhle sniperku jsem neměl, ale já měl jinou. Není to jenom chyba. Ne, není, já jsem dostal fakt jinou. Ne, že by mi to vadilo, tak ji vyzkoušíme, to určitě, ale já jsem myslel a vypadá to, že myslet se tady nevyplácí. Dobře, jdeme do toho. Jinak tohle je ta sekera, příruční útok, zatím s ní nemůžu dělat moc. A F-ko vlastně tu abilitu ještě nemám. Tam máme toho cvoka. A to jsem teda zvědavý na tuhle sniperku. Já vím, že seš v téhle lokaci. Já jsem tady taky mimochodem, jo? Tak. Craig byl vlastně i jeden hlas, minimálně jeden hlas v tom, v anketě. A já jsem se rozhodl, že to podpořím. Pak máme tamhle pěknýho. Nic, ale tato sniperka se mi zdá aspoň oproti tý, co jsem měl dřív, když jsem to testoval. Drž obu ty hňupe, nebo ti ustřelím oko. Když už mluvím o oku, tak za chvilku poznáte proč. Jinak je pěkný, když se podíváte do té optiky, té sniperky, tak tam on je tam vidět. Nevím, jo, myslím, že i v jednice to takhle bylo, ale tady to je vidět líp. Vyloženě, že přes tu optiku je to fakt vidět, to je super. Tady je věc, která by nás mohla zajímat. Jiroha je. Tady to je truhla se zbraněma, teda s nábojema. Známá z prvního dílu, že ano. Tak, tady nějaký náboj do tohohle jsme sebrali. A můžeme pokračovat, tady toho víc není. Já už jsem to tady tak nějak prolejzal. Hele, podržením Ečka, jasně, tak to je novinka, když podržím Ečko takhle na tou truhlou, tak to sebere všechno, co nemám. Nebo všechno důležité. A taky, když oni tady potom budou takový hromady, který rozbiju, a jakmile přejdu nějaký itemy, tak je to vlastně sebere samo. Nemusím je sbírat sám, jako Ečkem. Některý jo, některý ne. Na něčem mi to fungovalo, na něčem ne. Každopádně. Co pak máme tohle náboje, ty jsou dobrý. Tady jsme v klaptrapový skrýši. On tady má hodně náhradních součástek. Hezká věc je tohleto. Můžu tady rozsekat ten hadr. Je to nepodstatný, ale hezký. Tak. Jasně. Hezone Jack je náš nepřítel a hlavní záporák. Hele, vyzkoušíme to, když podržím Ečko. Fakt že jo, ono to fakt sebere jenom to, co potřebuju. Bezva, bezva, bezva. Tady ta díra tady není moc dobrá. Myslíš, že tady budeme v bezpečí? To je přesně to, proč jsem mluvil o jeho oku. Jo, máme první úkol, lebo nám to píše nějaký ptákovinky. Moje první zbraň, jasně. To je to, že si máme pro tu zbraň dojít, to bude někde tamhle vzadu. Je tady trošku jinak řešený mapka a úkoly. Je to tady trošku jinak než v jednice a myslím si, že to je vylepšený. Ono ohledně vlastně Borderlands 2 a rozdíly oproti jednice, tak co jsem si čet recenzi, jo, tady bacha, nelekněte se. Já jsem se poprvé leknul.
Co jsem si četl recenzi na dvojku, ale výzva kompletní, jde jedna drsňák. Tady jsou nějaký ty výzvy, no. Objeveno. Počkej, tohle jsem minule nerozsvítil. A co s tím? Co s tím? To je jako tajná nebo co? Asi jo. Každopádně, co jsem to chtěl říct. S tou recenzí, když jsem si četl recenzi na Borderlands 2, tak prostě všechno chválili, že to je vylepšený než jednička, tak já tomu budu pevně věřit a sami si to oskoušíme na vlastní kůži. Tady je hezká věc, oni jsou sice už trošku nepoužitelní, ale jako kdyby hráli, vypadá to, že pokrm, ale všichni jste prohráli. Ty prachy si beru, děkuju. Nemlaď tam sebou furt, stejně ti to ničemu, tohle beru. Ať je tam, co je tam, tak to beru taky, tohle mám plno. A většinou tady mají být granáty, jo? Každopádně tady nám to ukazuje přímo na té věci, kterou máme sebrat, tak, nebo kterou máme otevřít, tak nám to přímo na tom ukazuje značku, to v jednice nebylo. Třeba když jsme hledali kousky zbraní, že jo? Aby jsme si mohli sestavit celou zbraň. Takže tady si vezmeme první zbraň, kterou bychom normálně měli. Je to takový fusátko. Tohle si všechno vezmu. Ať máme plný životy. Když jsi změnil 4 hledání? Jo, jasně, no, to mluví o jedničce. A je to pravda, že v té jednice jsme změnili trošku Pandoru, protože jsme otevřeli Vault. Vault, já nevím, jak se to vyslovuje. Furt to nevím, to je jedno. A byla tam ta chobotnice, ta potvora. A já ti dám minion, já nejsem žádný tvůj mažlíček, ty parchante, já vím moc dobře, že mi říkáš mažlíčku, ale ty mě nemůžeš vidět. Ale zajímavě, jak on může vidět, jako, jak on ví, kam jede. Zase na druhou stranu je to robot, takže... Hele, tohle taky otvírat, to jsem nevěděl. Když tomu svítí ta etiketa, tak to jde otevřít prej. To je dobrý vědět. Tady nic. Hele, sebralo to i z té pravý skřínky, takže stačí, když otevřu skřínky, podržím to a bude to dobrý. Tak. A jo, jednička vlastně byla o tom, aby se mohla odehrát dvojka, protože teď je tady nějaký to Eridium, což je hlavní ruda, která se uvolnila po otevření a zabití té potvory z jedničky. No a díky tomu jsme tady my další hledači vlastně Vault Huntři, no. To je fajn, tyjo, když to můžu takhle brát najednou. Dělej. Jasně, a nevezme to prostě to, co nemůžu, že jo, samozřejmě, bo to je logický. Když mám něčeho plno, tak si víc už říct nemůžu, že ano. Tak, tady máme asi vybraný všechno. Jasně, Bullymon. Tohle to je teleport. Hvězdičky označují místa, kam bych se mohl portovat, kdybych měl ty DLCčka, který nemám. Předpokládám, že jsi to neviděl. Asi ne, já jsem asi nic neviděl, no. Každopádně, jo. Jdeme někam sem a tady by už za chvilku mohli být první nepřátelé. Jak to vím? No, vím. Tady nám ukáže, že tamhle ty hromady, který blikají a jsou jasně použitelný, se dají rozbít, že ano. A teďko já, když to přejdu, tak se stane pěkná věc. Město Sanctuary, neboli azyl. Tady se jenom přejdu, tak se ty prachy vezmou, což je fajn. Tak, já si tady vezmu ale tady věcičky z bedny. Ty mě nebejt. Otevři 50 věcí s lupem. To jsem ještě neotevřel, ne, tolik. Jestli to počítá i předešlý hraní. Což já mám teda dohromady odehráno 2 hodiny a to jsem hrál v podstatě furt jednu a tu samou pasáž. Jo. Tak... To asi nebude počítat všechno, jako všechny hry. To bude počítat tohle tu jednu. Seber to. Já už jdu, ty hňupe, jeden mrňavej. Sebereme tyto věcičky a zabijeme tamhle ty věcičky. Já ti dám minion, já nejsem jako minion jako ten, jako společník, jo. Ale minion jako mazlíček. Ještě, že mi neříká pet, tyjo. Jo, sniper, dobrej. Má, zdá se mi, že tenhle sniper má větší i přiblížení, než ten, co jsem měl předtím. A hlavně nabíjí rychleji. Jo, tohle je dobrá zbraň do začátku, je to docela OP. Ale já si nestěžuju, když jsem ji dostal, tak ji prostě využiju, samozřejmě.
Dámy a pánové, ten cvok tady spadnul. To není poprvé, co spadnul. Ještě spadne párkrát. Tak. Něco málo tady padá. Tak, něco málo jsem sebral. Tady to je trošku rozbitý, takže to nemůžem použít, ne, že by to bylo potřeba. Co pak je tohle? Smrt je tvým osudem, oživ se, jo. Jenom nějaký kecičky k tomu. Ona má červený oči. A už spadnul ten blbec. Už spadnul a vypadá tam směšně tam dole. Počkej, no, on jde po mně, tak po mně. Jo, Craig se dobře směje. Škoda, že nemá jakoby titulky k tomu, co říká. To je občas i mluví, ale není to nic jako nějak extra, jako... Prostě nadává většinou. Jo, nemůžete mě zastavit, to dokážu přeložit. Výzva kompletní, fajn. Ty výzvy, ty si potom ukážeme, až se dostaneme kousek dál. A vypadá to, že už víc potvor nepřijde, takže já, co tam máme, ty náboje nepotřebuju. Já si přehodím tady na něco jako kalacha. Tebe vytáhneme z toho sněhu a hrozný je, že furt žvaní. Tohle rozbijeme. Jo, teďkon tady máme trošku menší rozhovor s tímhle cvokem. Nebo on je to spíš dialog. Vidíš problém? Jsi ještě živý. Hezon Jack si asi neuvědomuje, s kým to sakra mluví. Jo, ty tady budeš otvírat úplně super dveře, že jo? To bych zvládnul taky. Tak. Já jsem vám ani neukázal tu flusačku, co? To bych mohl, aspoň. Tak, budu si muset ale to zvyknout, že dřív jsem měl na F-ko, inventář na F-ko v jedničce, teďkon jsem ho nastavil na B-čko. Tohle je flusačka základní, kterou dostanete, prostě s kterou máte tady střelet ty potvoráky. Jde to? Zkoušel jsem to. Jde to. Jo, a tady prostě jedny rány a takhle prostě dávka. Fajn, takže je zbraň ukázaná, nechci, děkuju. Vezmu si zpátky toto. A je pěkný tohleto, že vlastně na mapě vám to ukazuje přímo oblast. A vlastně tohle je asi pravděpodobně ten claptrap. A tady to je oblast vlastně úkolu, že to je takový lepší prostě. Jo, že tam prostě vidíte, v jaký oblasti se nepřátelé budou nacházet a je to takový prostě hezčí. Ale co k tomu víc dodat? Asi už nic, protože bych se jen opakoval. Jasně. Drsně vypadajícího mazlíčka, no, tak jako drsnej fakt jsem. Jo, a tuhle potvoru máte umlátit, nebo ustřílet tou pistolkou, jo. Jde to. Není to tak těžký. Stačí mu střílet do palice a on to prostě za chvilku složí. Tak, pojď, frajere. Dobře. Já bych tě měl mlátit rukou. A to není moc dobrý. Dobře, ty se blížíš moc ke mně blízko, to znamená, že já ti trošku nastolím tady tím kalachem. To snajpra si využijeme potom, protože on zdrhne. Po určitých životech, přesně tak. Nezájem, tady pašák už to má trošičku za sebou. Zvyšování úrovní permanentně zvyšuje množství zdraví a hodnotu působeného poškození. Také ti okamžitě doplní maximum tvého zdraví a štítů. Trošku chyba diakritiky, ale... Co byste chtěli, jako zase na druhou stranu, buďte rádi, že to je česky. Mě to třeba nevadí. Tak, tady je klaptrapovo oko. Fajn, berem. Ale já nejsem schopný mu ho nainstalovat zpátky. Takže budeme potřebovat někoho najít. Hammerlock. Prašulky, které padly z toho monstra. Ty by se mohly hodit. Určitě. Občas se to sebere samo, občas ne, no. Tak, jinak bychom se mohli kouknout na výzvy, což je tady to. A
třída drsňáctví 12, jo. Drsňácké žetony 1 a ten já proměním za určitou vlastnost, kterou dostaneme, tady dole to můžete si přečíst, dokonči výzvy k získání upravitelných předmětů a tříd drsňáctví. Za to získáš žetony, které můžeš utratit za stálá vylepšení postavy, která jsou aplikována na všechny postavy spojené s tvým profilem hráče. Což je takový, že vám to zlepší všechny postavy prostě, který máte. A můžeme si zlepšit poškození kritickým zásahem, přesnost zbraně, kapacitu štítů, maximum zdraví, prodleva dobytí štítů. Zatím štít nemám, takže já to fláknu do zdraví. A žádný žetony další už nemáme. Takže měl jsem 103 životů, mám 103 životů furt, no tak. Nevím, kdy se to zlepší. Možná při dalším levelu. Každopádně. Možná potom i to dobíjení štítu by se mohlo hodit. Hele, Cvoku, já mám tvoje oko. Takže když na tebe budu koukat, tak bys teoreticky na cestu měl vidět, ne? A neříkej mi žádný, že ne. A tohle já umím rozbíjet. Fajn. Tady je docela pěkná věc. Tohle je nějaká loď, která tady tak trošku spadla. Jo. A on tady bude trošku machrovat, klaptrap. A tohle je hezký. Jo. Díky moc, právě jsi to neprodyšně uzavřel. To jsme zrovna nechtěli. Ale? No, ona se nám o to postarala. Jo. Jo, není problém, já si tady proberu nejdřív tyhle ty malý bedinky s penězma. Tohle ty bedny jsou fakt pěkný, tohle jako, jako pěkný styl odpírání. Jo, a co si můžu vzít z toho? Vypadá to, že asi nic, protože mám všechno plný, počkej. Tak. A na téhle straně jsou ještě nějaký věcičky, tak si to otevřem. Zase výzva kompletní, já to dělám jenom normální věci, jo, to je takový trošičku. Tohle bylo pěkný, že se to otevře, vybere ze všech beden, to je fakt jako zjednodušení. Ale tady to, ty třídy drsňáctví, prostě to je jenom, že to, že děláte normální věci. Tě. A přitom, tady jsou ty výzvy, jo. A nepřátelé, to nevím. Zabij Brujsery, to tady ještě ani není. Proč to tak bolí, zabij Goliáše, to jsou v podstatě jakoby odměny za postup hrou, něco jako achievementy, akorát, že dostáváte i nějaký odměny. Tak jo, tady si otevřeme truhlu, kde toho je pár. Tak, vyzkoušíme brokovnici. Jasně, přepínání zbraní, to vím. To mi tak připomíná, že z té potvory venku nic nespadlo. A měla spadnout minimálně aspoň bouchačka jako příruční. Tohle máme plný, tohle taky. Tohle to je brokovnice, která mi připomíná, když jsem koukal na videa z Dooma 4, tak mi to připomíná Doomovou brokovnici. Akorát máte dvě rány, jo. Tři, jo. Ne, on vystřelí dvě. A pak... Jo, to je možná tím, že já mám zvýšenou kapacitu asi zásobníku. Jak, bo ta brokovnice je na 3. Počkej. Jak se kouknu? F-ko prohlédnout? Ne, má na 2. A přitom je tam i třetí. No nic. No nic, tam je možná jenom chybička v tom head-up display. No, nevadí. Každopádně brokovnici teďkon využívat nebudu. Nechám si toto. No a my jdeme pokračovat dál. Jinak, hele, Cvoku. Tvoje oko mě mrzí, ale dej mi odměnu za ten quest. Fajn. A teď, když to potvrdíme, tak budeme hledat nějakýho pána, který tady toho klaptrapa opraví. Jižní šelf, takže jdeme i do nové oblasti. Útočné pušky jsou v celku přesné a vysoce účinné, neříkej. Jasně. Aktualizace, tap...
To zrovna ne, vyšel jsem. A tady máme oblast úkolu. Fajn, tady je teleport a můžeme se portnout akorát také k Laptrapovi domů. Tak, a tady je pěkná část. Zase. Jo, takže ten pašák na nás poštval bandity, který já odsaď můžu krásně sundat. Tamhle se můžeme podívat, co nás bude čekat asi pravděpodobně v příštích dílech. Další lokace, ale tady to ještě projdeme. A my se potřebujeme dostat tamhle. Tam je totiž pašák, který je taky známý z trailerů. A opraví nám Claptrapa, který se tamhle schoval a klepe se tam, protože tady jsou tyhle otvory. A ty bulimongové, ty nejsou tak těžký, takže já zkusím odsnipit odsaď, což by mělo jít, nějakýho cvoka. Říkám, že by to mělo jít a i s kritikem. Jasně, jsem tvůj kritik zase jednou. Vedle, netrefil. Trefa, to jsem si předsadil dokonce a vyšlo to. Jo, akorát problém je ten, že ty potvory tamhle ty na mě půjdou. Ještě ne, jo. Tak fajn. Tohle přiznávám, že do začátku hry, jako mít tyhle ty zbraně, je trošku OP. Ale, jak jsem říkal, dali nám je, tak je využíváme. Čau chlape, nechceš dostat přes hlavu? Tak nic. Jasně, ten krvácí, ale... Kudy půjdeš? Tamhle další. Jasně, už se k nám blíží, oni umějí dobře skákat. Kritik! Další. Pojď sem! Ty báho, ten zoom je strašně blízko. Fajn. Braň Claptrapa, to se stalo. Jasně, myslíš si, že mě dokážeš sundat? Tak mi to podřízu pěkně z očí do očí. Myslím, že se mnou z očí do oka v podstatě, protože mám masku, kde je vidět jenom jedno oko. Tak z oka do očí se mnou mluvit nic moc, nikdo moc nechce asi, co? Hele, já tady mám takovej... takovou věcičku. Mluvím o jedné věci tady. Že na tuhle bránu se tím můžu v klidu vykašlat, protože já tady můžu přeskočit. Ha, ha, ha. Jsem tu rychlejš než ty. Ať si tam naklepeš, co si tam naklepeš, tak já jsem si právě sebral štít. Kritik, kritik, kritik. Jo, Sir Hammerlock, ten bydlí tam právě v tom domečku vzadu. A... Můžeš pro mě zabít ty flinový parchanty? Jo, není problém. Jo, brána právě padla. Jasně, pánové. Nazdar. Není problém. Pojď sem, já si tě dám pěkně takhle. Handsome Jack, co? Tak. Tohle je můj styl. No, až to bude přístupný, až budu mít pátej. No jasně, ty si chceš hrát. No jasně, tak si pojď hrát. Fajn, měl bych tady ještě pár bejt. Jasně. Jasně, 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 pánové. Tak, dál tu máme další nějaký potvory. Támhle ty. S kterýma si my hrát nebudeme, my si budeme hrát tamhle s panákama. Jasně, tak si s vámi asi budu hrát, co? Já jsem si chtěl hrát tamhle s panem. Dobře, frajere, chtěl jsi to, máš to. This is not over. Jo, tohle je pěkný, teďko.
Já tady teď tady jako hodně upozorňuji na pěkné věci, ale to je jenom tady v té vesničce, já jsem se v podstatě dál nedostal, jo. Tady jsou automaty, ale ještě stejně nemůžu využít. No dělej. Tady máš jít ty hňupé, kam jdeš? To je vůl. Kam zase jede? Au. Au. Jsem to možná prozradil tím, že jsem dostal toho šoka. Jo. Pan Kyborg. At your service. I came out here to research the bully mines for my... Jo. On prostě nesnáší to klaptrapovo žvanění. A já se mu vlastně ani upřímně nedivím. Já bych ho taky odprásk nejradši. I'm headed to sanctuary myself. From what I hear, the Crimson Raiders there could use a hero like you. Now, if you could hand me the robot's eye, please. Jo. To, co má v ruce, je jenom... ikonka. A teďkon to tam bude mít opravdy. A... Jo, a tohle je super operace. Ten frajer prostě jen tak. Jo. A je to tam. Jenom mu to tam narval, pak tím trošku otočil a je to tam. A ještě do něj praštil. Fajn. Počkej na prout. Ano. Abys nebyl ošklivější ty, ty parchante. Takže on nám právě nahodí ty automaty. Jo, ale já mu tady ještě jdu vybrat trošku zahrádku. Co pak tady máš hezkýho, pane? Kromě pár peněz. Tak, tady můžeme prodat nějaký přebytečné věcičky. Jako třeba tady ty zbraně, batoh. Tohle to si nechám, tyhle ty dvě prodám. Ten štít nemůžu, ale snad najdeme lepší mezi tím. Je až od třetího levelu. Tady jsou jenom pistolky, takže v podstatě pro nás zatím nic. Nám to ještě chvilku bude trvat, než si budeme muset něco koupit. Tady nemusíme používat prachy, stačí, když si vylezeme tady nahoru. A oproti jednice tady novinka, můžeme líst po žebříku. Já jsem původně nevěděl jak, já jsem tady mačkal Ečko nebo něco. A ono stačí přijít a líst. Tak, a tamhle to nepotřebujeme, protože máme snajpera a tam se můžeme podívat sami. A teoreticky, teďkom teda nikoho nevidíme, ale vím, že tady vlevo někdo byl, ne, předtím tam někdo byl dřív, tak tamhle, ne, tak tamhle, oni si se mnou nechtějí hrát, já i kdybych je viděl, tak můžu odsnajpřit a tamhle ten satelit, no není to úplně ten samej, který byl v jedničce na konci a hejbe se, anebo se hejbe obloha, něco z toho. Tak, a tady nahoře by mělo být něco tajného, pokud vím. Jo, zase tak tajný to nebylo, prostě pár nábojů. Jump dolů. A jdeme se trošku vyhýlovat, což by se nám teďkon mohlo docela dost hodit. Jen tak mimochodem, jo. Tak, co si vezmeme tady? Máte tady pro mě něco? Ne, nemáte. Asi se to dneska nestane, ale chtěl bych dosáhnout toho pátého levelu co nejdřív. Což je logický, že ano? Tak co, funguješ? Ne, medikamenty nám nefungují. Jo, a nejsou tu žádný léčivý injekci. Je, upřímně jsem ani v tom... ono to bude, on bude fungovat. Hele, hele. Co? Tak to je dobrý zámek. Ten bych chtěl taky, takový si pořídím taky. Plno? Ale čeho, sakra? Jo, nějaký zdraví jsme sebrali. Ačkej, já to nemůžu přeskočit, no to bych se divil. Tady nic není, už to funguje nebo ne? Ne, prej ne.
Tak, tady máme nějaký ten automat na munici, který nefunguje. Jo, nahodil generátor, ale to funguje jenom tamten. Tady to ještě tak nějak nejde. A že by už. Nyní si objevil dva cíle rychlého přesunu, jasně, to je díky tomuhle. Jo. Fajn, to je hezký. A tohle známe, to je Bounty Board. Jasně, v jedničce to taky bylo, že musíme opravit. Tak, tady je to ještě za toho klaptrapa a dostali jsme štít, který můžeme použít až na levelu 3, fajn, to zatím nepotřebuju. Nyní má štít, ale ještě ho nemůžu nasadit, ne? Počkej. Jo, mám ho nasazený. Vyžaduje level 3, my jsme dostali level. Proč ne? Jo, pravda, dostali jsme level. Na Lhářově ledovci je místo jen pro jeden smrtící dvounohý druh. No tak jo. Jo, aktivní úkoly můžeme jich mít víc než... Jasně. No jasně, no. Tady. Jak to přepnu? Nemůžu si ho označit. To by mělo jít, ale... Třídit. Normální. Příběhový, souhrný. Borderlands, přijato, to uděláme takhle. Tak, ale jak si je F-ko ignorovat? Oni ty položky jsou tak nějak vidět přes toho pašáka. Page up a page down, no jasně, to se posílá, to, jak se to tady posouvá v tom, fajn. Ale, no nevadí. Tohle místo není moc velké, prostě budeme dělat teďkon tenhle quest. Ono potom to snad přepínat bude. Každopádně. Jasně, nám tady říkají fakt pěkný věcičky. Co je tohle? Předmět dne. Porovnat... co to je? Je to štít, jo? Můj první štít, uzemněný štít, tak moment. Jo, vlevo se nám ukazuje náš, nebo... Ne. Ne, ten náš je horší, uzemněný, takže vpravo se nám ukazuje ten náš. Tohle je jeho a vlevo se nám ukazuje, co má lepší než ten náš. 80, 21, 2,5. Ale pokud vím, tak tady mi to předtím nabízelo taky štít. Jo, a ten je lepší. Sice prodleva dobití je větší, ale ten štít... Beru, na začátek určitě dobrý. A já si ho tady přehodím. Tak, měl by tam být. Fajn, štít se nám zvětšil, tady... Tohle to si dobijeme. Ne, už nepotřebujeme vlastně. Tak počkej, tenhle štít prodáme, fajn. Tak, jinak pokud vím, tak tady nejsou léčivý balíčky. Sami vidíte, že žádný tu není. Nevím, jestli tady jsou celkově, nebo jestli budou až později, nebo prostě jestli nebudou. Tady teoreticky mám plno, jenom snajpera. Rakety nepotřebuji, granáty. Fajn, granáty jsem tady ještě neházel. A... Teď se koukneme na mapu a tady vidíte, že mám oblast úkolu a oblast úkolu. Dvě oblasti, jo. Takže my bychom se tam mohli vrhnout, ale já se podívám ještě na jednu věc, kterou bych vám chtěl ukázat, která v Borderlands jedničce nebyla a tady to je přidaný. A ono celkově už jste to mohli vidět vlastně na začátku, protože když jsem si upravoval moji postavu, já jsem ji teda vůbec neupravil, nechal jsem ji základu. Ale tady je takový automat, kde si to můžete později upravit. Jo, tady už jsou třeba další. To s tou hvězdičkou je z DLCčka, jo, takže to nemůžu mít teďkon. Každopádně tam jsou takové věci, které bych momentálně asi ani nechtěl. Tohle nevypadá tak hrozně. Tohle je pěkný. Jo. Kůže, tu můžu měnit, ale nechci asi. Hezky. Beer or dead. Jo, tak tohle je ale pěkný. Ale to je taky z DLCčka, no. Tohle je vězeňský, no pěkný věcičky, tohle je pěkný, to by se mi hodilo k podložce od myši. Jméno může měnit a resetovat dovednosti, vlastně to zatím není potřeba, protože stejně tam žádný nemám. Jasný, teďko nám tady klaptra bude žvaní, že jsme tohleto našli, my jsme úplně slepí a nevíme o tom, že jsme to právě použili, takže... Já tě slyšel dvakrát teďko, víš, jako ta tvoje vysílačka, ty seš tak úřvaný, že ona skoro ani není potřeba, víš. Takže teďko se skočíme sem dolů. Kde jsou tady nějaký potvůrky. Nazdar, chlapečku. Nazdar.
Tak, já ti trošku... Jasně, abych vás... Nemusel mlátit vůbec tou... Ježiši Kriste, pánové velcí. Co ty rváči? Fajn, tak teďka máme štít. Dobře, chceš si hrát, tak si pojď hrát. Co pak máme tady? Kůže runner odemyká tento prvrh pro systém Catch a Ride. Při použití z inventáře. Aha, takže teď si můžeme vylepšovat i autíčka, jo? Povrch odemčen, fajn, takže takhle se získávají skiny, jo? Měly by tady být jiný auta, a nejsem si úplně jistý, jak se řídějí. Jo, protože jsem tady ještě žádným nejel. Tak tohle mám prej plno. Dobrá, já bych si rád nechal odemknout třeba sloty v inventáři, to by vůbec nebylo špatný. Jenže to si ještě počkáme pravděpodobně. Nevím, jak to funguje tady, jestli to je jako taky záchranou klaptrapa nebo jak. Díky, tady z toho nepotřebuju vůbec nic. Takže si to tady zkusíme vyskákat zpátky nahoru. A něco tady nahoře splnit ještě dalšího. Já myslím, že tady uděláme tenhle ten úkol, že zprovozníme tu bounty board. A dneska asi pátý level nestihneme, to se podíváme příště. Každopádně já si myslím, že jako úvodní díl to je dostačující víceméně. Plus tamhle je pár cvoků. No tak zatím jeden, no. Má cenu na tebe plitvat ten náboj? No když se trefím dobře, tak proč ne? Že jo, pane? Kritika, kritika. Já ti udělám kritiku, jo? Tvůj ksicht je hnusný, takže tvoje... Moje kritika má vůči tobě špatný verdik. Ježiši! Právě nám z něho spadl zbraň. Neber ty šutry! Co to je? Nazdár, kritikal přímo do palice. Jo, teď jsem taky něco málo schytal. Yes! Oh, yes! Pojď, dáme si to na férovku, nebo ne? Tak ne. Dobrá, tak teďka dostali na prdel. Což je pro ně špatný, pro mě dobrý. Já si tady vyberu všechno, co by tady po nich mohlo mi zůstat, tak. Dávaj věcičky, parašulky a tyhle ty věcičky veliký, malinký, co pak tady. To nejde rozbít, fajn, chápu. Ale tam... Vlevo, vidíte tu jeskyni? Nic tam není, je mrňavá. Ale to nevadí. Tak jo. Co je tam nahoře? Tam se mi něco zdalo, že tam vidím. Ne, neviděl jsem tam nic zajímavého. Dobrá. Jo, to je plno. Takže já si to proběhnu tudy. Tady už jsem to sice vybíral, tuhle tu boudu, ale to nevadí. Tohle jsem nedělal. A brána je rozbitá. Jasně, takže tady pán nám to pravděpodobně opraví, nebo to udělá klaptrap, bůh ví. Hele, pane Hansen. Ne, to není Hansen, jak jsem mu říkal. Ten druhý, no nevadí. Hele, dostali jsme novou zbraň, která má lepší poškození, lepší přesnost, horší kadenci a pomalejší rychlost nabíjení. Laskavost pro štít. Pokud tu máš přežíš, potřebuješ lepší štít. No tak mi ho klidně dej, já se nebudu zlobit. Ozdoba klobouku. Styl je všechno. Level 5, obtížnost tuhá. No. Dostanu se tam výtahem, jo? Fajn. Tak to bych se ještě mohl podívat. Lepší štít, jak si přepnu, jo, teď už to jde přepínat. A vypadá to, že tady ty questy s těma kolečkama, že budou vedlejší a tohle bude hlavní. Seber klaptrapa, získej klaptrapův člun, jo. Tohle nepotřebuju, zatím si uděláme ty vedlejší úkoly, ať se tak nějak rozehřejeme.
Jo, tak prej ne, tak to je daleko. Tak si počkáme asi do příště. Ozdoba klobouku, nechci ozdobu klobouku. Teď ho nemůžu zase přepnout. Počkej. Přijato, normální. Tuhá, jo, to je podle obtížnosti. Příběhové mise, nepovinné mise, neobjeveno. Co se stalo s Helenou Pírsovou? To mě moc nezajímá. Dáme prostě podle přijatých, ale já chci tenhle quest dělat. Chceš opustit jižní šelf živý? Jo, chci. Jak si to přepnu? F-ko ignorovat a neignorovat. No, když si dám mapu. Tohle seber chlupy, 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 chlupy. Jasně, protože tady pán je zkoumá. Ty bulimogi, nebo takovýhle ty cvoky. Tohle nechci. Tohle chci a já chci sakra tenhle quest. Nějakým prapodivným způsobem. Nevím, jak ten quest jakoby vybrat. Teďkon to nějak nejde. Ale to je jedno. Sir Hemlock se zmínil, že pokud chceš opustit Zinšel živý, budeš potřebovat štít. Chce, aby ses vydal do opuštěného obchodu a bývalé základny Crimson Riders. Jedině tam získáš lepší štít. To abych tam klidně šel, ale... Odejít do jižního šelfu. Počkej, jestli to není tím tříděním, protože teďkon mi to dává jakoby questy, které jsou na této lokaci. Pravděpodobně. Ne, tak to není tříděním. Nemůžu ho přepnout, no to nevadí to nějak. Jo, region, láskavost proštít. No nic, tak mi to prostě asi řadí podle toho, který mám nejblíž, no. Každopádně, to asi... Počkej, co ta bouchačka je? Máme nějakou bouchačku, že jo? Ukaž to. To je bláho. No, nestřílí to zrovna moc rychle. Dobrá, já to udělám asi tak, že prozatím si necháme tyhle ty z toho DLCčka, z toho paku, pokud nenajdem vyloženě o hodně lepší. Takže tohle prodáme a tohle asi taky. Tohle SMGčko taky, stejně ho nebudu používat. Jsou to prostě jen prachy trošku navíc, což se i hodí. Tam vpravo nahoře tam budou pravděpodobně jenom ty. Tohle nepotřebujeme teda. Štít je lepší, ale rychlost dobití je horší. No, nechám si ten, co mám teďkon. Ale máme tady zase další výzvu splněnou, ne? Ale žeton zatím získat nemůžeme. Dobrý, já si to jdu nechat uložit. Tady ještě něco vyberem. Tak prej ne, páč máme plno. Teďkom by se nám vpravo nahoře, ano, to je přesně ono. Mělo objevit ukládací kolečko, což se objevilo. A já si myslím, že pro dnešek a pro úvod by to mohlo dneska bohatě stačit. A ode mě by to bylo asi pro toto video vše. Já doufám, že se vám Borderlands 2 líbí. Tohle je jenom začátek, je to takový trošku ještě pomalejší, není to ještě pořádně rozjetý. Ale věřím, že se to ještě rozjede, akorát musím potom vychytat, jak je to s těma úkolama, jak se přepí. Jak to, že teďkon to sakra jde? Teď to šlo přepnout úplně pěkně, jo. Nechápu proč. Ho to teďkon jde, no. Muchví. To se ještě naučím ovládat. Každopádně, co jsem chtěl říct, je to, že já vám díky za slídnutí tohoto dílu. Pokud se vám líbil, tak ho určitě volajkujte. A já se s váma tímto loučím, díky za zhlédnutí, čusbus a čágo bágo u příštích videí.